Ahoj, vítam ťa pri novom videu. A toto video je o tom, že vám budú dávať otázky, na ktoré vy budete v duchu odpovídať. Možno sa ptáte, proč mluvím česky. A je to proto, lebo táto kniha je v češtine. Všechny otázky sú taky v češtine. A skúšala som to občas prekladať, ale niektoré slova som absolútne neznala. A nebo to znelo v slovenčine dosť divne. A taky ste mi psali, že by ste chceli možno nejaké video v češtine. A taky vím, že je vás dosť na mém kanálu. A kto ste z Česka? Takže to možno poteší vás. A pojďme na první tému. Téma. První téma má název Země světa. Která z těchto zemí nepatří do Skandinávie? Po A Finsko, po B Švédsko, po C Norsko. To je Lotyšsko. Nepatří do Skandinávie. Správna odpoveď je D. Lotyšsko. Leží Nový Zéland na východ anebo na západ od Austrálie. To je váš tip. Správna odpoveď je na východ. Je to pravda? Kalifornie kdysi patrila Mexiku. Tak co myslíte? Je to tak. V které zemi jsou města Novgorod, Petrohrad a Omsk? A veľká oblast zvaná Sibír. Typnite si aspoň. Áno, je to v Rusku. Další otázka. Která z těchto zemí naleží v Americe? Argentina, Kanada, Kenia anebo Peru? Správna odpoveď byla Kenia. A víš, kde je Kenia? Kterou z těchto zemí netvoří ostrovy? Japonsko, Čínu anebo Nový Zéland? Čína je správná odpověď. Která země v Severní Americe je největší? Skús typnúť. Je to Kanada. Je to pravda? V Austrálii je víc ovcí než lidí. Tak to myslíte? Je to tak. A poslední otázka z témy Země světa. Které zemi se kovbojové nazývají gaučové a pastviny se nazývají pampy? Nechám ti pár sekund na rozmyšlenou.
Argentíně anebo v Uruguay. Pojďme na další téma. Počasí a podnebí. Kterým slovem začínajícím na písmeno T se označuje prudký větrný vír? Bylo celkom ľahké, ne? Z kolika barev se skládá dúha? Ne, nejsou to možnosti. Musíš si typnúť. Tak jaké by tam mohli byť? Žlutá, červená, modrá, fialová, alebo fialová asi ne. Tak co myslíš, kolik? Ze 7 barev se skládá duha. Které z těchto slov neoznačuje druh mraku? Po A. Cumulus. Po B. Circus. Po C. Cirrus. Správne, cirkus. Cirkus neoznačuje druh mraku. Tak. Ktoré z týchto miest je najlepší úkryt pri bórce? V aute, pod stromem alebo pod deštníkem? Tak co myslíš? Kde by ses ukryl? Nazývá podnebný pás v polárních oblastech. To nejsou taky možnosti. Začíná to na písmeno T. A to slovo určitě poznáš. Tak zkus. Je to tundra. Meteorologickým jevům se dávají lidská jména. Co myslíš? Co by to tak mohlo být? Vzpomeneš si na nějaký meteorologický jev, který nese lidské jméno. Jsou to hurikány a tropické pohody. Pokračujeme ještě s témou počasí a podnebí. Jak se říká velkým zmrzlým dešťovým kvapkám? Když prší anebo co je to tsunami? Po A. Taní ledových ker. Po B. Ničivá přílivová vlna. Alebo po C. Větrná smršť. Ano, to je správně. Bčko. Co přichází dřív? Blesk anebo hrom? Samozřejmě, že blesk. Které slovo na písmeno ch označuje počasí, kdy není ani horko, ani zima? Toto je zvláštní. Chladno. Tak to se mi moc nezdá, ale dobře, dejme tomu.
Jak se nazývá věž na pobřeží, která v moře ukazuje lodím, kde začíná pevnina? Tohle je taky lehká otázka, tak co myslíš? Je to maják, správně. Můžeme se vrhnout na další téma, kterým je práce. Z čeho získává Jihoafrická republika nejvíc peněz? Po A ze zlata, po B z kávy, po C ze stavebního dřeva. Je to ze zlata, správně. Co dostaneš z faksimilovacího přístroje? Dopis, fax anebo fotokopii? Faksimilovací přístroj. Ano, je to fax. Kde se používá kombajn? Toto je taky moc lehká otázka. Snadná. Na poli. Některé jsou podle mě úplně lehké a některé jsou podle mě také, že běžný člověk alebo běžný student na ně neví jednoznačně. Ta postava ze seriálu Přátelé pracuje v muzeu. Ross je správná odpověď. Kde pracuje žurnalista? Čím musíš být, abys mohl bydlet v Bílém domě? To je taky lehká otázka. Prezidenta, ano. Já myslím, že si můžeme dát teď další téma, který je svět popu. Jak se jmenoval první Britney Spears? Hit me, baby, one more time. Ano. Kto vydal album Thriller? To jsou lehké otázky. Thriller vydal Michael Jackson. This is Thriller, Thriller. Jak zní celé jméno zpěvačky Madony? Ví to někdo? Protože já ne. Madonna Louise. Nevím, jak se to čte. Píše se to C-I-C-C-O-N. Zajkone. Nevím. Asi bych se nechtěla jmenovat jako Madonna. Jak se často zkracuje o jméno Jennifer Lopez? J-Lo. Jaký žánr hudby tvořil Bob Marley? Je to pop, rock, alebo něco jiného?
Další téma má název Vysoko v horách. Jak se nazývá nejvyšší bod hory? Například můžeš říct, jdu na té hory. Vrch alebo vrchol, správně. Které psí plameno se používá jako záchranář v horách? Určitě si to někdy viděl v nějakém filmu alebo v televizi. Je to také dost velké plameno. Je to B. Je to pravda? Pyramidy jsou nejvyšší hory v Egyptě. Co myslíš? Ne, protože to nejsou hory. To byl chyták, co? To jsi nečekal. Jak se jmenují hory, z kterých teče láva, když vybuchnou? A ne, to sopka. Jak se odborně nazývá vznik hor? Horogeneze, orogeneze, anebo reprodukce. Horogeneze, orogeneze, anebo reprodukce. Je to B, orogeneze. V které zemi je 15-metrová hora, která vypadá jako skamenělá vlna? Po A v Austrálii, po B v Argentině, po C na Novém Zélandu. Správná odpověď je A. V Austrálii. Je to pravda? Africká hora Kilimandžáro má na vrcholu neustále sněhovou čepičku. Ano nebo ne? Africe. Ano má. Na kterém pobřeží Spojených států amerických se nacházejí Apalačské hory? A je to na východním pobřeží. A dáme si ještě poslední téma, které zní, kolik jazyků umíš. Která z těchto jazyků se píše latin? Japonština, ruština anebo angličtina. Angličtina je správná odpověď. Jak se říká písmu složenému z vystouplých teček, které používají slepí lidé? Je to Braillovo písmo. Jakým jazykem kromě angličtiny se mluví v Kanadě? Zkus si tipnout. Jak by se mohlo mluvit v Kanadě?
Správna odpoveď je po francúzsky. Slova hezký a pekný sú synonymá, jasne. Jaký jazyk používají hluchonemí lidé? Ano, používají znakovo. Je to pravda? Více lidí na světě mluví čínsky než anglicky. Co myslíte, je to pravda, anebo ne? Je to tak. Jak se mluví v Brazílii? No, ešte máš pár sekúnd na přemýšlení. Portugalsky. Do které jazykové skupiny patří čeština? Do germánské, slovanské anebo románské? Obe slovanské je správna odpoveď. Jak se říká slovům, která znějí a někdy se i píší stejně, ale mají různý význam? To jste se určitě v škole učili. A jsou to homonymy. Který z těchto jazyků se čte zprava doleva? Po A korejština, po B ruština a po C arabština. Korejština, ruština anebo arabština. Správná odpověď je arabština. Které hebrejské slovo se může použít pro ahoj i nashledanou? Je to slovo. Tak, to by bylo pro dnešní kvízové video speciálně české všechno. A je tu ještě několik různých tém, na které se vás budu ptát při nasledujícím. Se budu